24. března čeká zápas v Itálii. 25. 25. No víš to. On se to všechno tak změní strašně. Zápasy za zápasem, pak tady vlastně bude Michal Ustrej zápasit a Bábel vlastně 4. plus Obrazkání. 25. února v Itálii. Mohl bys něco říct o tom turnaji a o vlastně o celé akci plus o tom, s kým bude zápasit? Tak je to turnaj vlastně blízko Lagody Garda, jmenuje se to Mushin Fighting. A vlastně moc o tom nevím, to samý můžu říct asi o tom soupeři, protože jsem měl jít s někým jiným původně, zase mě ho změnili. Což je takový jako nemilý, ale už jsem se na to docela zvyknul, nestalo se mi to poprvé. Ten soupeř má příjmení Bolognese, něco takovýho, tak klasický Ital. Stalo se ti to už na GCF, že se ti změnili soupeři, vlastně tam ti to lítalo jeden soupeř za druhým, jak na odloji. Teď to víme jakoby 14 dní dopředu. Týden a půl. No. Týden a půl. Ten soupeř je podobný tomu, co jsi měl jít, nebo je úplně někdo jiný? Je to taky grappler, nicméně asi chodí víc v postoji, čas otáčí gardy, trošku víc kope. Ten původní soupeř, na to jsme se připravovali hlavně, že má skoro samý hry na triangli, naskakoval guard. To tenhle nedělá. No, jinak jsou oba dva spíš zemaři. Takže tvůj plán nějaký? Samozřejmě nebudeme to překládat italštině, aby to nezjistili, ale nějaký plán? No, plán je vyhrát. No. Hodně utíká ten soupeř, takže spíš něco jako šel ten Garban s Cruzem, tak si na něj čekat a přebírat tvrdýma kombinacema. Je to tvoje asi první sešlo s Italama, víš něco o italském MMAčku? Znáš někoho někdo? Jediný, co vím asi o italském zápasení, tak je Bud Spencer. To je asi jediný jako italský bitkař, který ho znám, no. To byl spíš postojář, tak nevím, jaká tam byla s BJJ. Nicméně Bud Spencer tady měl synovce nebo nějakého toho příbuzného, který šel. No, a ten nebyl vůbec špatný, takže se nechám překvapit, jaký bude tady pan Špageta. Pan Špageta. Co plánuješ po zápase? Už máš nějaký nabídky na další zápas, nebo? Něco se rýsuje v Německu, zase na tom Agrelinu, kde už jsem zápasil. A uvidíme, jak dopadne zápas. Tak, ať ti to vyjde. Děkuji.